party včera, když máme čas. Kámo, já jsem šel spát, já byl ve 12, jsem ležel v posteli, ukázali, že šetřím síly. Já bych chtěl vidět něco, Rutane, potom. Nechtěl bych vidět zadní části. Vůbec, jako včera se nic nestalo. Co to všechno sprosté lží. Ostravská propaganda. Já si dám ještě 4 piva, ale já se rozkecám, neboj. Tak, koupak to moc, no, máme dál, než nám to kluci uklíjí. První Polsko. Teď můžete tak jemně slyšet v pozadí, jak se domluvá anglicky. Stylem, já mluvím po polsky, ježiš, to máme. Je to to, že řeči pospolíky? Ruky kore? No, podle mě jsi všechny ty tři slova vymyslel právě teďka. Kámo, ne, já jsem velký lingvista. Umím polsky, valašsky a česky. Tak, super, máme zameteno a máme tady se startovním číslem 38 Macie Bieleckého a odpočineme si od těch hrůzných rejží, protože on jde na čem, jde na Harley Sportster. Za Gřevka 36 sekundy. No ne, fakt ty vole. Ale to uvidíš věci, jako ty stane trenky. Ty vole, na jazdu. To je tak strašně sexy tohle to, víš jo. Až vidíš ty drifty. No, až, kolik to váš? 265 kg. A tak to není moc. Všecko ze železa. I kvůli toho železa. No ale prostě tahá to od spodka. Ale počkej, že vidíš, jaký skill s tím věcí, jako kvalifikoval se před krátkem před ostatníma. Tak jdeme na to, nebudeme vás nudit. Porota je připravená, naslinit tušky, 3 minuty. Maciej, je to tvoje, 3, 2, 1, go! No, ne, takhle ze startu. Pořádně zasloužilá Harleyácká show.
No ale tak bonus trik zvládne. To bude asi v pohodě, kluci to rychle, ale za to začistí. OK, bude to dělat na druhé půlce arény, nebudeme se zdržovat. Česně. Pokud tam může, tak to má i se smetákama. Bonus trik a Maciej Bielicki. A víme? Víme, co budeme dělat? To je, ale... A to myslíš ještě? Tohle byla Riga, táta. Maciej, díky moc, díky! Pádo, velký jste, velký jste. Každopádně jste se přímo, že má protože byl jenom tak kouzelný, tak si dělal. Tak jo, a samozřejmě porota potřebuje chviličku, ale před náma další jezdec a jsme tuším vytáhli.